další můj kamarád, skvělý muzikant, kytarista a hlavně elektrický, pražský, velký známý, který hrál s pražským výběrem, vystupoval v muzikálu Jesus Christ Superstar a hraje taky z kapely Ludský Bíle. A je to můj důvodník a jmenuje se Standa Jojnej. A většina z toho hraje sportovec naší kapely, je to fotbalista, hokejista, tenista, pingpongista taky a trošku taky parašutista. A zlý jazykové tvrdí, že taky fet, ne, to nebudu říkat, to si přišla teda a jmenuje se Jirka Jirza. Vedlejší vesnici jsme se usadili přes pole a na basovou kytaru hraje chlapec, který je staršího data, kterýho si pamatuju ještě ze semaforské kapely, hrál tam na kontrabasu, na bas kytaru, je to pan inženýr Slaboproudý původně, dnes, jak již vidíte, je spíše silnoproudý a jmenuje se inženýr Tomáš Zahradnický. To je asi tak všechno, tak vlastně ještě tamhle to, tak to je můj bývalý kamarád, spolužák, my jsme se narodili v jedné porodnici před mnoha lety, taky jsme chodili do jedné školy spolu jsme si hráli jako chlapci, malí chlapci a byl to soused, který bydl za rohem. A je jeden ze zakládajících členů původního Apalobeatu z let 60. vlastně jediný. To máme na ukazování sebou. A taky byste řekli, že je to nejenom takový hezký člověk, ale i taky hudební skladatel, který napsal spoustu pěkných písní, který určitě některý znáte. Když pominu Internacionálu a píseň Práce, tak napsal třeba pro Věru Martinovou písničku Až na vrcholky hor. A nebo no, to si zaslouží, to byla to náhoda samozřejmě. Ještě potom napsal Malý dům pod skálou, nebo nad skálou, to mám. Ty říkáš pod skálou a děláš takhle. Pod skálou je takhle. Dobře. Potom nebe peklo ráň třeba, potom pekli, potom plakalo baby, je to ještě jako dítě. No, prostě spoustu pěkných věcí. Pavle, řekni něco ještě. Nespomínám. Čerešničky. Je to bůh. Pavel Kryča.